tayo follow ka ko. Ayan, sa tali, gusto mo rumuni ka, ikama. Itulik, ito. Sa tali, brambore. Teďka tady možná přes mě uvidíme, takže se uvidíme. Já se to budu přespávat v buddhistickém chrámu. Tohle si budu brát na sebe za chvíli. Tak tohle je místnost, kde dneska budu přespávat. Tak kluci mi tady chystají postel, tří prdě. Tak to je mazec. Tak takhle tady nižší vaří. Čau. Tady už je nachystaný oběd. Vegetariánský oběd. A někteří už jí. Tady paní si nabírá. Takže si tady dáváme jídlo se všema mníchama. A opět jsem byl pozván k obědu, za co jsem moc rád. Tak ahojte, teďka zrovna odjíždím. Dneska jsem strávil noc tady v tomto krásném buddhistickém templu. Za mnou to, co vidíte, tak je největší buddhistická socha v celé Indočíně. Takže se s váma loučím, mějte se pěkně a čau.